Čau, vole, nazdar, haj, ty vole, já se tě úplně bojím, já se tě bojím, fakt, že tě se bojím, ty jsi úplně hustý, viď? Čau, ty vole, my jsme se dlouho neviděli, co? Ty, já si tě pamatuju, když jsme spolupracovali, ty jo, na těch cihlách, jak jsme tam táhli, těma kanálama. Ty jsi tam vždycky doskočil šipku. Jo, a znáš ten hřeben takový, jak to tady nemáš ve prostředku a češeš jenom tady to. Taky to češeš. Máš hloupešku prostě. Jsi pleška. Přiznej to. Prosím. Ujem z laskavost, prosím. Jo? Zdravím tě, kámo. Dám ti... Jo, jakože, víš co myslím. Chlupatá hruď jako gorilí hruď, jo. Takhle prostě to otevřeš. Jo. Naleseš na prst. Jo, takhle. A takhle uděláš. A máš to hebký. Je to hebké, je to příjemné. Au. Hej, čus. Hele, nejde, abych si vyčistil zuby. Takhle. Jestli by si se nechtěl jako vyčistit ty zuby. Jako máš je žlutý a hnusný a lezou ti tam červy. No, takhle prostě. Udělej takhle a je to v pohodě. No, přesně. Hezky, nice, ty mi rozumíš? Ty vole, ty jsi borec. Já tě miluju. Čau. Hej. Zdar. Víš, co bys měl první udělat, chlapečku? Voholit se. Tady máš trochu kníra, jo, takhle máš kníra, jo, tady, takhle. Tady máš, no, přece tam, tak. Tady máš kníra, takhle. Jo. A to bys si měl voholit. Takhle. Hej, čau, prosím tě, nezahrál bys si se mnou Minecraft? Nebo Black Shot, nebo taky si můžeme spolu hrát na vojáky. No a taky je možnost, že bychom si mohli zahrát Counter Strike Swords. To bys si chtěl, že jo? Já bych si s tebou tak strašně moc hrál. Já vím, že mi nerozumíš, ale můžeme se zahrát. Já ti pošlu IP adresu.